V první řadě gratuluji Děčínu k vítězství. Myslím si, že dneska byli lepším týmem, víc bojovali a chtěli to vítězství víc než my. My jsme tady na domácí Polubovce špatně začali. Myslím si, že ten první poločas z naší strany nebyl vůbec takový, jaký jsme si přáli. Vytratila se trošku naše hra, to znamená rychlý protiútok, tlak na balón, zbytečně jsme ztráceli balóny. Z toho jsme dostávali jednoduchý koše, ve druhém poločase si myslím, že to pokračovalo, takže myslím, že dneska jsme se vůbec nedostali do tempa, chyběl nám ball movement a budeme se muset z této prohry poučit. Zápas s Děčínem bohužel pro nás nevyšel úplně dobře, měli jsme spoustu up and downs, byli jsme někrát nahoře, dokázali jsme to do koncovce dotáhnout i na plus dva, myslím, ale po Děčín trefil tři trojky za sebou, zase dostali na koně a prostě dnešní Virus zasloužili víc, víc bojovali a my jsme nesplnili naše klíče k tomu a k výhře, takže musíme teďka zasápnout do tréninku a pokračovat dál. Zápas byl vyrovnaný celou dobu, poločas o dva. Třetí čtvrtina skončila taky o dva, bylo to pořád na plichtě, no a ve čtvrté čtvrtce to, co nás zatím nikdy v současné sezóně nepodrželo, je trojková střelba a my jsme byli schopni trefit tři velmi těžké trojkové pokusy přes velmi dobrou obranu Brna, no a podle mě to ten zápas trhl na naši stranu a my jsme za to samozřejmě hrozně rádi, protože tady tato výhra z prvního týmu tabulky se neskutečně počítá a pokud jakýkoliv tým tady dokáže v Brně vyhrát, tak určitě nějakou kvalitu má a my se teď co nejvíc připravíme na náš nedělní zápas, který máme v derby v Ústí. Tak já si myslím, že dneska jsme všichni hrozně rádi za tenhle výsledek. Byl to boj do posledních minut. Myslím si, že prostě rozhodla ta koncovka, kde to prostě nám padlo, Brnu ne. Myslím si, že to byl vyrovnaný zápas. Možná se dá říct, že vyhrál dneska šťastnější. Ale i přesto si myslím, že jsme si to zasloužili, protože jsme fakt bojovali až do konce. Když se nám vyfauloval Bolton, tak jsme se nevzdali, ukázali jsme nějaký charakter a troufám si říct, že dneska zasloužená výhra.